Harbor Prime. Zkažený město plný neonových světel a zmařených snů. Sídlo špinavých korporací, ulice plný spodiny a všemožných živlů, mezi který se taky počítám. Říkají mi Dex a tohle město si vzalo svou daň. Moji minulost a svobodu. Stejně jako to udělalo tisícům jiných. Já ale nebudu jenom další tupej obětní beránek. Je čas se probudit.